co pro mě znamená Václav Havel, nebo spíš, kým je pro mě Václav Havel? Prezident, myslitel, člověk. Prezident, který vrátil Československo a Českou republiku na mapu světa. Myslitel, který dokázal v absurditě totalitního režimu hledat smysl zápasu za svobodu. A člověk, kterýho jsem měl velmi rád, se kterým jsem směl spolupracovat a se kterým jsem mohl přemýšlet nad výzvami současného světa. Václav Havel patří do historie, ale otázky, které kladl a odpovědi, které zkoušel přinášet, jsou pro nás důležitou inspirací i dnes. Proto jsem chtěl poděkovat každému, kdo zkouší hledat v jeho textech a v jeho myšlení inspiraci pro dnešní dobu. Velmi toho je nám potřeba.